Běž, pojďte. Tak jdeme. Pojď, Suzi. Suzanko. Jdeme. Běž. Pojďte, holky. Arabelo, pojď. Pojď, Čedy. Suzi. Arabelo. Tak, utíkej. Tak, běž, holky. Běž, Zuzanko, utíkej. Arabelo, běžte. Utíkej, Arabelo, utíkej, utíkej. Honem, honem, utíkej, Arabelo. Zuzanka taky. Tak, běž, holky. Tak, běž, běž, běž. Běžte. Tak běž. Tak běž. Tak běžte. Tak utíkejte, Arabelo, utíkej. Honem, honem. Tak jdeme, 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 jdeme. Utíkej, utíkej. Arabelo, Suzy Quattro, Sherry, Zuzanko, pojď, Suzy. Tak jsou šikovní, ano, pojď, pojď, pojď. Zuzanka, pojď. Zuzi, no pojď, pojď, pojď. Arabelo. Tak pojď on. Šikovný, ano. Ano, tak jdeme ještě dolů, pojďte. Tak běž. Tak jdeme, jdeme, jdeme. Tak utíkejte, holky. Utíkej. Tak utíkejte, holky. Tak běž, běž, běž. Tak utíkejte, utíkej, honem. Utíkej, Sherry běží, utíkej, utíkej. Proběhněte se, šup, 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 utíkej. Tak utíkejte, holky. Utíkej, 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 utíkej. Pojď zpátky, pojď, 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 jdeme, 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 poběž, honem, Sherry, jdeme zpátky, Arabela, Suzy Quattro, pojď. Tak jdeme, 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 honem, pojďte, holky. Tak pojď, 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 Zuzanko, pojďte, Sherry, pojď taky. Tak je šikovná, Sherry, pojď, pojď už, Sherry. Tak je šikovná.
Tak, poďte, holky.